Dával jsem s pozicema, ale tam jako ty pozice, každá je pro, ně, pro něco. Chtěl si to jako pořádně přečíst, pro co přesně to je. Ale ty Falcony jsou tady v tomhle. Jen můžou být jakoby na více místech, takže to je celý. LOL, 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 to si děláte srandu, to si děláte srandu, já budu mít další zvíře, já budu mít další zvíře, to si děláte srandu, to si děláte srandu, to si děláte srandu ze mě, oh my god, to je kruto přísný, já mám kozla, kozla, kozla. Oh yeah, oh yeah, pojď sem, pojď sem, pojď sem, no to je úžasný. To je pecka.